Výprodej testovacích lyží Akásky právě začal. Můžete si od nás odkoupit lyže v perfektním stavu, skvěle oservisované, se dvouletou zárukou. Neváhejte se na mě obrátit, co se týká poradenství, vyberu pro vás ten správný model a připravím pro vás speciální cenovou nabídku. Jmenuji se Marek Čech a starám se o testovačky Veskimax.